Tak ahoj všem zase ve skupině, už nás tam je skoro 5000, takže díky všem za účast. Jedna věc, byl bych strašně rád, pokud byste našli chvíličku času a věnovali nám jeden hlas, buď to do ankety Realiťák roku, kde je Radko Turčič nebo já. To je jedno úplně, komu to dáte, nebo jestli to nám dáte celý realice nemovitosti Chorvatsko SRO. Link bude, nebo odkazy jsou nějaký 2 příspěvky tady pod tím videjkem, takže to tam najdete 1, 2, stačí na to kliknout a zadat tam mail, vlastně potvrdit hlasování, nic víc, nic složitýho, je to na pár vteřinek, tak za to budeme strašně vděční. Jestli nám dáte like a odběr za videa, tak to je další jako bonus a díky moc za to. A potom ještě jedna věc, kterou bych chtěl upozornit všichni, kteří scháníte nějaké nemovitosti teď v Chorvatsku. Píše vás strašně moc, každý den okolo 30 lidí, že by někam chtěli jet na prohlídky a tak. Ale musíme si uvědomit, že v tuhleto chvíli ty lidi, kteří tam mají nějaké nemovitosti, tak je pronajímají, takže ty nemovitosti jsou plný. A nikdo vás nebude chtít vodit do bytu, kde vlastně jsou hosti, je to jako takový blbý. Já na jednu stranu chápu, že je hodně lidí natěšených a že když už tam jsou, takže by chtěli ušetřit tu cestu, že jo, a rovnou se na něco podívat, ale u většiny těch nemovitostí to je docela komplikovaný. Takže to je jedna věc. Druhá věc je, když už investujete do těch nemovitostí, je to všechno 2,5 většinou nebo od 2 milionů nahoru, tak prostě bohužel za tu jednu cestu, která vyjde třeba na nějakých 5, 6, 7 tisíc podle ty lokality a čím jedete, tak se bohužel musí obětovat. No, potom je ta další věc, protože vy tam chcete udělat ty prohlídky ze dne na den, což jako není úplně jednoduchý, protože těch realit tam máme opravdu kvanta. V tuhletu chvíli je aktuálně asi 6650 nemovitostí u mě na webu. A to se nedá udělat tak, že někdo pískne a zítra tam všichni budou nastoupení a budou ukazovat apartmány. Jo. Opravdu to se musí dohadovat aspoň 14 dní, 3 týdny dopředu. Ideální nákup na ty nemovitosti září, když si to všechno rozmyslíte, promyslíte, teď se tam můžete podívat, udělat si nějakou cenovou mapu, cenovou představu, kde to vlastně funguje, jak to bývá. No a potom už je to jednoduchá věc, když si něco vyberete na stránkách, tak potom zařídit OIP, nebo ten si můžete zařídit i teď na porezné úpravě. No a potom na podzim už se dohodnou jenom prohlídky a když se vám něco bude líbit, tak není problém něco koupit. Takže pokud můžu poprosit, dejte nám nějaký hlas do té realitky a mějte hezkou dovolenou a já zase něco vymyslím a uděláme nějaký malý videjko.